Čeká na nás souboj vedoucího hráče v tabulce a třetího, Adam Gavolas a Dan Barbořák. A kluci, pojďte se nám ukázat. Nazdar. Ahoj Dané, ahoj Adame. Tak máte v tuhle chvíli posledních 6 šipek na to, abyste si ještě hodili předtím, než půjdete na střed. A já v téhle chvíli připomenu váš předchozí zápas, který se udál hnedka na začátku soutěže ve druhém kole, kdy Adam dokázal Dana porazit 6-3. Můžeme jít na střed, jako první bude na střed házet Adam Gavolas. OK, 25. 50. OK, 50. Poslední dnešního zápasu bude začínat Dan Barbořák. Pánové, přeju krásnou hru a game on. A to je ta Dan Čes. Pěknou hru, Aďo. Okay, 56. Padesát pět. Okay, 55. 80. Okay, 80. Čtyřicet dva. Okay, 42. Zavřem na druhou. Okay, Adam Gavolas. Stav zápasu 1-0. Do druhého legu bude začínat Adam. Game on.
100. OK, 57. OK, 58. 140. OK, 140. OK, 140. 44. OK, 44. 39. OK, 85. OK, 85. 96. OK, 96. 122. OK, 122. 36. OK, 36. 33. OK, 33. 3. OK, game shot, Adam Gavlas, stop zápasu 2-0. Do třetího legu bude začínat Dan. Game on. OK, 120. 180. OK, 180. 134. OK, 134. 100. OK, 100. 137. OK, 137. 83. OK, 83. Wow. 40.
OK, forty. Osmdesát šest. OK, 86. To ne. Zavřeno, světí šipkou. OK, Grefedel Barbořák z zápasu 2-1. Do čtvrtého legu bude začínat Adam. Game on. Sto osmdesát. OK, 180. Sto osmdesát. OK, 180. Okay, 140. Devadesát sedm. Okay, 97. OK, 40. Sto čtyřicet. OK, 140. OK, 59. 43. OK, 43. Jedna vypadla, ale stejně. Zavřeno na třetí. OK, game shot Gavlas. Stav zápasu 3-1. No, a tohle bude začínat Dan. Game on. Dvacet pět. OK, 25. OK, 180. Sto. OK, 100. Sto 34. OK, 134. Osmdesát pět. OK, 85. 120. Okay, 120.
23. OK, 23. Zavřeno třetí šipkou. Okay, Adam Gamlas. Stav zápasu 4-1. Do šestého legu bude začínat Adam Gamon. Okay, 100. Okay, 122. Okay, 121. Okay, 100. Okay, 100. Okay, 54. Okay, 80. Okay, 102. Zavřeno třetí. Ok, game shot. A zápasu 5-1. Do sedmého legu bude začínat Dan. Game on. Čtyřicet pět. Ok, 45.
140. OK, 140. Okay, 100. Okay, 81. Okay, 27. Okay, 60. Okay, 97. Okay, 180. Okay, 17. 6-1 do 8. legu bude začínat Adam. Game on. Okay, 100. Možná 42. Okay, 42. 140. Okay, 140. 140. Okay, 140. 91. Okay, 91. 59. Okay, 59. 134. Okay, 134. 90. Okay, 90. 1. Okay, game match. Adam Gaulas, dnešní výsledek zápasu 7-1 pro Adama. Tak, pánové, děkuju vám oběma za hru.
S Danem se pro tuhle chvíli rozloučíme a necháme si Adama. Jdeme, gratuluju. Musím říct, že to byl výborný výkon, úplně vlastně jako zahrál si fakt skvěle, nedal si Danovi vlastně vůbec žádnou šanci. Pustil ho jen třikrát na double, to se nestává asi tak často, a průměrem seš nad 95, tak co na to říkáš? Tak jako jsem rád, ale je mi to zároveň líto, protože od Dana získávám ty zkušenosti a říká mi to, co mám v šipkách a nemám v šipkách dělat a je to takové prostě, neberu to jako nějaký, prostě je to taky kamarádský zápas. To je jasný, tak ono tady v Premier League jste kamarádi určitě všichni, k Danovi máš asi nejblíž, ať už jako kilometrově, tak i tak, že vlastně spolu nejvíc kamarádíte, ale je to hra, prostě vyhrát chce každej, takže takhle asi jako tímhle pohledem je to pro tebe hezký vítězství. No jako, jak bych to řekl, Fulnek je nejlepší, no, jako Gerlich, tyjo. Co k tomu říct, no, prostě Gerlich. Jo, Gerlich je nejlepší, já bych to... No, to je jedno, v každém případě tobě gratuluju k vítězství a poskočil jsi na druhý místo v tabulce. No a ten průměr opravdu velmi dobrý, zavírání jsi měl nakonec 41%, což je skvělý číslo. Pokud ti tahle forma vydrží, tak určitě nebudeš mít potíže s tím se dostat do té první čtyřky. Gratuluju ti a těším se na tebe, uvidíme se zase zítra.